Takže čoky, já vás vítám u dnešní videa a dnešní video teda bude protože jsem teda nenatáčela, jak jsem byl na těch kolocích, bohužel jsem nemohla, protože jsem měla takový ovel, to se trošku točilo a já jsem se bála, musím to vydržet. Protože my jsme strašně rychle. A tak takhle právě já vyšlo video, jsem natáčela, že není teda v tom, teda už je pondělí. My jsme byli dávno, byl teda víkend, pak se omlouvám. A tak, no ještě nevím, jak se budeme jmenovat, ale jsem to dělala v popisku a prostě, tak no. Tak, my jdeme pryč, jen jsem se vám chtěla omluvit. Pak se vám omlouvám, já to prostě, já jsem nečekala, nemůžu moc natáčet. Jenže, tak no, došla ze školy, tak no. Strašně se vám omlouvám, tak no, já se vám strašně omlouvám, strašně moc a tak no. Dneska teda pondělí, my teda jdeme pryč a tak no. Tak teda tak no a možná se ještě natočím, ale já mám nové Lego teda, to mi teda, vy ho nevíte, ale já vám na chvilku ukážu. Že tak no. Pak se vám strašně omlouvám. Tak no, já se vám úplně strašně omlouvám. A jen, já si tady dal pejsky. Tady je taková zahrádka. Tady je okno. Strašně se vám omlouvám, strašně moc. Strašně se vám omlouvám a čusák.